ukážeme, jak se skládá výběhová klec. Nejdříve sundáme vršek, spodek, rozepneme ze zipu a můžeme začít. Ujistíme se, že guma je tady, na této straně. Vezmeme tady ten roh a zatlačíme ho do rohu gumy. Do rohu s gumou. Poté vezmeme tenhle roh. Zatlačíme ho a dáme ho jakoby dovnitř rohu naproti. Potom tady ten poslední roh. A takhle krásně složíme. Guma je, není přesně prostřed, je trošičku k jednomu kraji, tak z tohohle kraje ji přetáhneme a máme složenost. Součástí